Dobrý den, já jsem Josef Mach a budu vaším průvodcem ve světě poznávání využití dotykových technologií ve výuce chemie. Proč mluvím o světě? Protože kolem nás všude jsou nové technologie a ve výuce je využíváme stále častěji. Chemie je experimentální věda, ale přesto v ní můžeme také využívat tablety nebo chytré telefony či počítače při experimentování nebo také ke zjišťování zajímavých informací na internetu, také třeba k zápisu z laboratorních protokolů nebo k tvorbě třeba portfolia žáků. Nejčastěji se dnes využívají tablety a počítače s různými výukovými aplikacemi. V textové části se seznámíte s množstvím nových aplikací, které vám potom budou fungovat na různých dotykových zařízeních. Chtěl bych upozornit, že každá tato aplikace umí něco jiného a zatím v současné době nečekejte od většiny těchto programů nějaké široké využití, spíše si vždycky najdete pro vhodnou část výuky nějakou zajímavou aplikaci. Někdy se vám bude hodit periodická tabulka s doplňujícími informacemi. Někdy nabízí i více informací než tabulka tištěná. Jindy se vám bude hodit chytrá kalkulačka molární hmotnosti. Někdy se vám zase bude hodit šikovný program pro kreslení strukturních vzorců v organické chemii. Určitě mnoho programů nabízí třeba i demonstrace různých reakcí, kdy do virtuální laboratoře umístíte virtuální chemikálie a provedete reakci s určitými výsledky. Jindy se vám budou hodit zajímavá videa, která najdete na internetu, nebo různé doplňující informace k výuce, ale vždycky vám bude tablet nebo chytrý telefon společníkem i třeba k domácímu opakování a procvičování, případně také k samostudiu. V současné době už je na internetu k dispozici množství zajímavých online aplikací, které spustíte přímo v internetovém prohlížeči a nebo si můžete do vašeho mobilního zařízení zdarma stáhnout z internetových úložišť další aplikace. Určitě je vyzkoušejte ještě předtím, než je zapojíte do výuky, protože žáci obvykle rádi zkouší nové věci a je proto potřeba být připraveni, aby jste zbytečně nezaváděli někam jinam, než potřebujete. Každá výuková aplikace by měla splnit nějaký výukový cíl, který si předem dáte, a je proto dobré je také správně zařadit v průběhu hodiny. Některé se vám budou více hodit na demonstraci, jiné se vám více budou hodit na opakování a procvičování daného učiva, ale obyčejně většinu z nich využijí žáci hlavně potom k domácímu opakování a procvičování učiva. Určitě je potřeba dávat pozor na to, že ani tablet, ani sebelepší výuková aplikace nedokáže nějakým způsobem nahradit kantora, který ji potom využívá ve výuce. Proto v současné době je k dispozici i množství diskuzních for na internetu, které se zabývají výukovými aplikacemi. V rámci různých projektů teď školy získaly dotyková zařízení a budou hledat zajímavé informace, a proto věřím, že nabízený kurz vám dá dostatek inspirace pro vaši další práci. Ať se vám daří. Děkuji a těším se s vámi u našeho kurzu. Naschledanou.